Nazdárek pařmení a pařmenky, já vás vítám u dalšího let's play ze hry Stronghold Crusader HD. Dneska nás čeká už 73. mise, doufám, že se vám dnešní video bude líbit a jdeme na to. 73. mise nese název Circle of Enemies, budeme společně s knězem bojovat proti Vazírovi, Pigovi, Hadovi a Nizarovi. Máme všichni 10 000 goldů, my se nacházíme tady, naši nepřátelé potom tady. Já si tuhle tu misi jako vybavuju matně, ještě z dobu, když jsem Stronghold hrál, a ta je dost na hovno teda. Že tyhle ty dva vás tady rovnou takhle ze zhora odstřelujou, mám pocit, že vám dostřelí i na lidi. Což je dost špatné, ale pokusím se to nějak vymyslet. Každopádně jsem furt nachcípanej, takže občas možná budu trošku chraptit, trošku mutovat. Doufám, že vám to nebude vadit. Ale asi to jdem zkusit, co jiného nám zbývá, jdem na to. Já teď asi ani nebudu skoro mluvit, já tady asi zkusím postavit věž. Zkusím hned toho Nizara odstřelovat, pak tady zkusím někde udělat balisty, zapálit ho a uvidíme, co s tím hadem, no, ale pokusím se to udělat zkrátka nějak takhle, ať ho rovnou vymažem, protože vím, že s touhletou misí jsem mýval problémy. Jdem do toho. سوف تتم سنترك حالا نحن في خدمتك سموكم Recruits needed, sire. نحن تحت أمرك. Your grace. Recruits needed, Set sire. Set us a task. A message from the Nazir. Watch your back, fool. Constructing siege Smoke. Equipment. Recruits needed, sire. Tak, jsem to tak nějak rozjel, teď už asi můžu mluvit. Jsem se snažil to tady rozjet co nejrychleji, co budu umět. Tak snad to vyjde. Tak oni mi to tam rozstřelili, svině, vole! Ještě máme docela dost peněz, můžu furt spamovat. Takže dobrý. Dáme tam prostě hodně štítnic. To si myslím, že je cíl. Nějak nestíhám úplně, snažím se, ale to přejedu, hele, jakmile ho přejedu tak, že já budu mít prachy a on ne, tak je to dobrý. A to já přesně potřebuji. No, už postavil nějaký věžičky, vole, to je trochu nepříjemný. Prostě potřebuji přejet. Štítnice další, pojď mi. Tak, další lučišníci, jdi tam. Vole, to půjde. Je, tak zapte v klidu, vole, tohodle ne. Ten tady do vás zbytečně střílí. Tak, ještě uděláme další. Já myslím, že by bylo dobrý si nechají něco na obranu, takže asi takhle končím, jako jo. 36, to není úplně tolik, vole. Já si myslím, že už ho musím mít přejetýho skoro, ty vole. Mi neříkej. Jedna, dva, tři, prodám, další muži, pojď vole, vypalte ho pořádně, toho zrušíme už teď, teď už ho musíme přejet. Dobrý. Dobrý, je náš. Je náš, hoši. Tyve, tady přiletěl šutr. Jdi do prdele, vole, čuráku. Já jsem se tady dostal do nějaký pohody a... Počkej, oni asi netrefují úplně dobře. Když sem do toho budete trefovat. Ale tady už něco chytlo, nice, tady jaký, nice, pěkně. Do prdele, jsem zboural, ale dobrý, má zbouranou studnu, vole, to je fajn.
aspoň mu to nebudou tolik hasit. Tak. Takhle, to máme. Já jsem tady udělal jeden kamenolom ze začátku. Nevím jaký, tenhle. Ne, tenhle asi je můj. Ne, tenhle. OK. Tak ještě postavím tady jako jeden. Ještě vole, už tam něco pálíte, nebo jak to je s váma, vole, tohle to dobrý. Jak potřeba by mu to chytlo. Co ty blbečku, vole, ty na mě nějaký útočíš, vole, dostaneš přes držku, vole. Už to zapalte, vole, tu hospodu. Ježišmarja. To je armáda, vole. Už. Jděte sem, jestli bychom dostřeli na ten katapult, nevím úplně teda, jestli to vyjde, ale zkusím. Pěkný, dobrý, dobrý. To by mohlo prsknout, ale asi to nedoprská až k němu. Předpokládám. Ty krávo, další, vole, debil. Na mě útočí. Si uděláme nějaký jízdní lučišníky. Aha, on je tady, tak to jo. Tak teď tohle, a na ten katapult pak dostřelím taky. Pojď, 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 zkusíme mu zapálit tohle, jestli mu to neprskne sem. Teoreticky by to mohlo vyjít, pak hned zničím ten katapult. Počkej, zkus ho, zkus ho. Vidím, že mi mizí docela dost. No, tak tebe se zrovna tolik nebojím, spíš mám problém s těma. Ty krávo, aha. Aha. To je debil, vole. Já myslím, že tady ještě muže nemá, vole. Nevím, snad je všechno, tak nějak to. Dobrý, teď já si o nějakou postaram. Ty krávo, on mi je vyndal. Ale jedna mi furt žije aspoň. To je pro mě důležitý. To je hajzdl, ty vole. Tak zkus teď. Tady odsaď. Tady odstřelujeme trošku, potřebuji rozjet teda eko. Tady mě musí teď podržet, vole, ten expert. Takhle. Potřebuji se aspoň uživit na tom kameni trošku. Jakmile se uživím na kameni, bude to fajn. Třeba by se trošku rozjelo eko. Kolik mám jich tu? 46, to není úplně tragický. Toho Nizara si myslím, že už podržím. V tom šachu. Tady už na to dostřelí naštěstí naši, dobře. Dobrý, věž, ta zatím není vůbec nic jí, skoro. Že toho bych se tolik nebál. To nestřílí dobře. Ještě zkusím dojet sem. Jestli bychom zapálili tohle, tohle by bylo hezký. To tržiště. Tady vidím nějaký palcátníky, zkusím je rychle zneškodnit. Jeden dole. Dobrý, pecka, tady vidím ještě jednoho. Dobrý, tady vidím mnichy nějaký a paliče, o ty se zkusíme rychle postarat. Tak, tady to asi chytlo. Tady to zkouším pálit. Je dobře, že se to rozhořelo znova. Pojď, zničte ho už. To zničte hlavně, dobrý, pěkně, hezky. Natáčím, ty vole, jo, natáčím, dobrý, je to, jsem frajer, vole. Jsem teď chvilku měl jako šok, říkám, ty vole, nenatáčíš, vole. No, dobrý, je to, natáčím, ale ty ve, kež by schořel, vole, ten had. Ty ve, ty to někde, ale nehasí to asi u něj. Pouchni, vole, prskni, nice, ještě a pojď, vole, a rozhoř se, vole, pojď, vole, hoř. Tak na tohle nedostřelím, bohužel. Dobrý, že hoří furt ta kasárna, ta mi dává určitou naději, že to rozjede sem, ale. Pěkně. Nesmí to stihnout uhasit, borci, no, ale teď to asi stihne. No, ale dobrý, dobrý, máme ještě ohniska. Pár požárů tady ještě je. Pojď prskni ještě, nice, když ho takhle celý jenom obhoříme trošku, nice, ten katapult je role. To se mně líbí, co tady? Nedostali se sem borci, jo, to jsou knězovo, aha.
Já jsem viděl nějaký mnichy, vlastně kněz je s náma, vole. Tady vidím ještě hodně toho. Hodně. Jídlo zatím nějaký máme, jídlo bych se zatím toho tolik nebál. Takhle, není tady ještě něco na těžení, není zatím, že jo. Tak já si tady zkusím vzít od vás, pane, nějakou pšenici. Aspoň namátkově, kdybyste mi dovolil občas si něco vzít, když tak vám něco zbourám, no. To nedá nic dělat, něco mu tady chytlo. Ještě on má furt 3900, jak to, že mu to takhle hezky funguje, vole. To tady držím docela v šachu, dobrý je, že tady to nefunguje. Ten Nizdar je si myslím dobrá jako věc, že je zničený. Tak hoši, ale mám krav docela dost, a nebo to není můj kamenolom, ne, to je opatovo, aha. Tak to nic, vole, tak to tohle můžu zase zbourat. Se zdá ta vlaječka červená, vole, ono trošku barvoslepej už. Ty krávo, teď tam jde hodně, vole, borců. To já nevím, jestli zvládnu ušetřit ještě na nějaký armády proti ním, vole. Tak já si myslím, že když odrazíme první útok, že jsme relativně v klidu, jako jo. A jde o to odrazit ten první útok. Si myslím, že nemůžou mít tolik peněz, kolik, tenhle bude, no, 5000, ten má ještě dost, ale tenhle už nemá. Tenhle, když bude útočit, to je jedno a Nizar už nezaútočí, určitě. Škoda, že tady není nějaká cesta, že bychom to začali bourat tady odsaď. Tady to zbourat, tady postavit věž a jít tudy, jakoby, jo. My budeme muset chodit přes ten kokotský dehet, asi. Tak. Hoši, já si vás pošlu takhle sem, jako 9 už aspoň nějakýho třeba zabijou. Co opat, jak je na tom s penězma. Ale ten má nejvíc vojáků, no, sice takových těch nejvíc shit vojáků, nebo i když možná had má ty nejvíc shit. Možná zlatě ještě borec. Pěkně, tam dává, dobře. Ale on poslal i ke mně vojáky, dobře ty, šéfe, vole. Budeš útočit na něj? To vypadá, vole, že jo, že si tady stavíš, vole, že ho chceš jako mu zatopit docela. Půjde, tady mám aspoň těch 40, zabili nám jednoho, to je dobrý. Tak, ty tady rychle vyřídíme, tyhle, ty katapulty by nemuseli zničit, vole. Pojď, vole. Hezky, mě zachránila prdel, vole, ta. Já jsem si říkal, vole, oni když je necháme, tak můžou zničit mu něco tady. Takže jsem úplně nechtěl. Tak, to je fajn, hele. Tak počkej, 1, 2, 3. Musím udělat jednu kulišárnu, teď úplně teda nevím, kolik stojí trebuchet, neboli pan trebušet. Myslím, že na tohle bychom dostřeji mohli, něco jim tady rozeberem, vole, trošku. Protože mě serou. Jerry nemůže mít ty kurva tolik peněz, teď mu tady chcípe hrozně vojáků, ale už mu to mizí, no. Je dobrý. Trebušit, co vole, pojď. Ne, na tohle dostřím taky, na tohle už ne, škoda, ale na zbrojnice a takhle jo. To je fajn. Tohle kdyby mu padla ta věž, tak si myslím, že to bude fajn. To by mohlo být fajné. Ale musí se trepovat, no, ty trebušety, jinak mi je to docela k hovnu. Tady jsem teď docela rád, že mi zničil ty schody, protože mi tam když tak nemůžu dostat borce a já mám to pravidlo, že tam borce nezazdívám. Takže to je fajn, koupím jídlo nějaký. To mám těch krav moc, asi jo, protože tady chodí všichni, vole. Tak já nějakou krávu zbourám, ať to trošku přibývá, jsem se asi rozvášnil hodně. Tak, tahle věc, kdyby padla, vole, by bylo fajn. Dobrý, ale tady jaký padaj, kucí trošku. Běží paliči zase, ty vetále hodně palcátníků teda. Najdále, něco jsem zničil, vole. Ozvalo se bravo. No, ale zničil jsem u kasárny, nice, ta věž půjde dolů teď. On teoreticky, vole, kdyby neměl kde těžit kamen. Tak já když mu, vole, tohleto tady pohlídám, což mu pohlídám, tak on nebude moc verbovat vojáky, vole. A nebude moc stavět věže, teoreticky. A on se ho může koupit, ale aspoň přijde o víc jako o peníze. Rychlejš. Co tady? Tady jsem viděl nějaký ty kluky taky. Dobrý, hej, oni tam stojí jak to, tak to je fajn. Nice.
Běž dole, teď hlavně nesmí zničit při tom výšutu, to by byla škoda. Teď se netrefujte. Dobrý, nezničili, necháme tam ruinu. Zkusíme zrušit bránu. Zkusíme zničit bránu, ta by byla taky fajn, kdyby padla, protože na ně taky dost mužů. Tak, kolik? 44, furt dobrý, vole, když budou umírat tímhletím tempem, do té doby já stihnu udělat armádu dost velkou. To je dobře, že tě fejdnuli, vole. Tě zklamali. Jděte domů zase, chlapci, ty vedení jídlo. A když jsem ho kupoval, nebo jsem na něho zapomněl ho koupit? To jsem ho kupoval, ale zmizelo docela rychle asi. Se teď potřebuji nějak dostat z těch problémů. Já už bych teoreticky, vole, kdybych byl chytrej, tak už budu mít udělat aspoň jeden mlín a nějakýho pekaře. Takže takhle. Aspoň dva pekaře a ono mi to bude chvilku a chvilkama docela pomáhat, si myslím. Kleoši, musíme postupně rozjet takhle eko. Zbavit se těle těch expertů a myslím si, že by to mohlo být docela v pohodě. Hezky, pěkně. Oni teď mu ještě asi nechcípnou, naraní se jenom a pak když tu bránu zničím po druhý, tak pak až borci padnou. Což to už, hele, on nemá peníze, vole, to je dobrý. Hezky tady zázuje ty vojáky. To by bylo fajn, kdyby to takhle dělal hezky, jen na dětem posílá. No, ten bude za chvilku mimo hru. Vazder, než na něco ušetří, tak taky a pik možná má dost peněz, ale ten sem posílá tak jako průběžně pár vojáků, který stejně zastaví tady. Takže ty mi docela zvládáme. Tady je na hovno ten start, ale troufám si říct, že teď už by to nemuselo být úplně tak těžký. Tohle zkalkuluj, vole. Hele, nedá se nic dělat, tohle si musíme zabrat. Já si musím hold rozjet jako tady. Teď se oni mi tady občas něco zastřílí, tak to železo aspoň si vemu. Teda. A tady udělal nějaký lučišník, ale ten mu hned padne, takže dobrý. Jen ať si vyhazuje peníze. To mě vůbec nevadí. Tak, tady je aky vylupem. Hezky, pěkně. Nice, ale jedeme dobře už. Já si myslím, že tohle by mohlo být fajn. V začátku jsem nemluvil, dal jsem si rychlej tryhard, aby jsme to tak nějak jako stihli. Protože já, vole, nejsem jenom chláp, neumím dělat dvě věci najednou. Takže jakhle dobrý. Tak, ještě tohle znič, stejně to není ani naše, to je snakeovo, takže to může jít v klidu pryč. Tak. Teď. Jeden, dva, tři, čtyři, no tak to jsem dal docela nešťastně, vole. To udělám ještě takhle. Takhle a takhle. Měli by se asi dostat všude, což je perfektní. Ty hajzle, vole, kdo to tady zase postavil? Snake, nice, vole, další, vole, dřevo má v prdeli. To je fajn, pěkně, ale brána dole, vojáci mrtví, to jsme přesně chtěli. Teď by asi bylo dobrý nějaký ty vojáky přidat na tu věž, aspoň třeba 20 lučišníků. Aby to bylo trošku... Tady vymažem všechno. Tak. Ještě. Chleba nějaký, no, ještě bych to chtěl udělat, vole, další pekaře teda. Když na to tak koukám, dáme tam takhle mezírku, dáme ho sem. Potřebuji ještě to dřevo na ty krávy, tady bych chtěl rozjet. Tak. Myslím třeba takhle, je to blízko u skladiště. Mohlo by to stačit. Tenhle mě sere, vole, že furt je jako prostě furt fungující, vole. Ten už měl být dávno jako, vole, podle mých jako představ už vůbec neměl být jako schopný cokoliv dělat. A on furt je, vole, parchant. On nás sice jako tím moc neohrožuje nějak extrémně, ale sere mě, vole, trošku v tom. A teď už nemá peníze, jako jo, teď už bude prostě dělat vojáky jenom z toho, co si našetří. Což je pro nás, vole, jako dobrý. Má 3 goldy, Nizar tady nemá nic, ten je vyřízený, ten už jako nic neudělá, takže
Nevím, kam ještě kluci můžete, tak zkuste zničit cípku. To by mohlo být fajn. Já předpokládám, že cípka je zničená, když máme excelenta. Ještě bychom mu mohli zničit ty zbrojnice, hoši. To by mu mohlo taky udělat nějaký případný ztráty. A na tohle už nedo... No, ještě možná bychom tohle i mohli zničit přes tuhle budovu. To by bylo taky fajn. Jo, my jsme mu ji zničili i po druhý, pěkně, hezky. To bylo takový obtížný trefit, ale myslím si, že by to tam hoši mohli poslat. Pěkně, vole, tak aspoň mu budeme zabíjet borce nahoře. To ničemu nevadí. Pěkně, jedna dole, tak já zaměřím teď ještě tohle. Kdybychom mu zničili i tohle, to jsou všechno budovy, co se týče peněz. A ty vonci, vole, už jako bez toho, aniž by si ušetřil, tak už si nový nepostaví. Jako jo, proto se mně to líbí. Jeden trebušet buď nedostřelí, nebo nemá kameny. Tak předpokládám, že tenhle nedostřelí, tak střelí sem aspoň. Jo, to jsou všechno jeho produkční budovy, které stojí prachy. A co když mu my zničíme? Ty vás zničil tu věž, no nevadí. Když tak ji zničím rovnou taky zase hned. Mně to napadlo, jakože to hrozí, ale... Říkal jsem si snad ne. Jenom tady zbombardujeme pořádně. On sem nemá schody na tu věž, nemá, tak vole, tím pádem tam asi úplně ty vojáky jako nepošleš, vole. Nejsem si jistý teda, ale přijde mi to tak. Ne, tohle je fajn, ale. Tak jdi do tohohle, ty vole, je vyndal, aha. Aha, aha. Jenom decimujte, chlapci. Pěkně. Takhle se od mě podělte, od tyhle dvě budovy. A lupejte to do něj. Tak. Jídlo ještě furt na to, ale máme tady dost kamení. Což je fajn, dost železa. Pekaře přiděláme, samozřejmě. Aspoň takhle trošku. Co je tohleto? To je tržiště a barák. Tak postavíme tady, vole, dva. Hele, jeden barák zboráme, dva postavíme. Tržiště. A... Do zádu dáme ještě další pekaře. Tady běží paliči, tenhle ten je trošku nepříjemný tady, ale na to pohlídáme. Měli bychom ho ohlídat, hoši. Tak, dobrý. Oni občas tyhle ty hajzlové sice běží tak, vole, nevinně, jako se zdá, ale oni dokážou udělat poměrně dost škody. Tohle ještě moje kráva je. Takhle. Mohlo by to trošku fungovat. Přiděláme nějaký jízdní lučišníky. Na obranu sem ještě. Tady už zase vazir zkouší něco. Jako tady, kdyby jsme pak neměli vyřízený od toho Nizara. A všechno to do nás šutilo. Ještě možná teda jedna věc, co by šla udělat, by byla ta, že bychom si poslali lorda k borcovi, k opatovi, tady to obestavili a prostě nám fungovalo eko jenom tady. Jo, to by jako taky šlo, ale to bychom zažívali docela dost velký středověk a tolik bychom toho ani nemohli těžit, myslím si, že takhle je to jako fajn vyřídit prvně toho, ještě tady někde postavím, já bych třeba ještě aspoň jednu pšenici, hoši, ale zase to nechci brát tomu opatovi, protože jsem rád, že aspoň nějak funguje. Že mi posílá nějaký vojáky, že občas udělá nějaký katapulty, se ty katapulty jsou úplně k hovnu, když mu tady jakhle stojí popravdě, ale... Ale no. Oši vole, nebojte se toho, ty krávo. Sorry, teď tady bude menší střih, já jsem si to omlem schodil na plochu, tak... Jsem to musel znova. Naloudovat, vole. A je všechno dobrý, jednu chvilku jsem se bál, že jsem to vypnul. Takže to nemám uložen, vole, a už mě strašili takový ty, vole,
Schody musíme opravit. Se nedá nic dělat, nemůžeme pustit vojáky kvůli tomu. Tak, další. Ještě uděláme aspoň těch 15. Nebo tak nějak. No, 26 jich nemám, to jsem vzal omylem i tamty. Tak. Ještě. Kolik jich tam teď bude? 62, hele. To bych považoval jako za dost dobrý. Kdyby si s tím mohli tady trošku poradit, ale tady už má další muže. Trebušety. Věžandu, ale ne ty lidi, ale věžandu bych potřeboval. Takhle, tak. Pecka, takhle to tam sypte a bude to fajn. Tak. Já bych tady už to mohl malinko zvednout, jenom chci, aby se mi rychle obnovila ta populace na těch 100. To si myslím, že by bylo fajn. Tady, sorry, jakože v těle těch videích nedělám templáře, ale je to hodně složitý zrovna ty templáře dělat, takže tady na to tak nějak kašlu. Kolik to mám těch balíc? Aspoň 10, jo, 10 mám, dobrý. To je fajn, je dobrý, že ten Nizar hoši fakt nefunguje. Vemte si, kdyby se vám nájemáci se vám objeví až tady. A když se vám objeví velká armáda nájemáků, vole, takhle u báze, tak to nechceš. Jinak schválně napište mi do komentu, jestli by vás bavil Mount and Blade Warband. Si myslím, že bychom si mohli dát. A potom bychom si mohli, mám nějakou mapu asi modovanou, protože já jsem ho zkoušel natáčet, ale nemělo to nějak úspěch úplně. A ještě k tomu pak, když jsem něco mělo to nějaký problém s nějakou hudbou, tak jsem to radši smazal, ale mám pocit, že ta hudba jakoby teoreticky neměla vliv na můj kanál, že tam bylo nějak částečně blokovan, nevím, v nějaký prdeli hoši, kde stejně na to nikdo nebude koukat, v nějaký Nigérii, vole, nebo něco takovýho. Jo, tak ale radši jsem to nějak mazal. Ono už je to dost dlouhá doba, takže většina z vás tyhle ty starší jako Mount & Blade Warband určitě nezažila, takže pište do komentářů, jestli by se vám ta hra líbila. Jinak každopádně teda, pokud se vám dnešní video bude líbit, budu rád, když dáte like, komentář, odběr anebo sdílení, budu si toho moc vážit. Máme založený vlastní Discord, ten najdete dole v popisku. A tak, reklamní vsuvka je za námi, vole, nevím, jestli jsem řekl úplně všechno, co jsem chtěl, ale asi jo. Tak. Takhle, co jsem mu zničil, se tu, ty vole, na ty už tady, vole, utratil šutrů. Morec. Pěkně, věž v hajzlu. Co míš, viď? Lobečku. Tak, teď ještě nějaký ty production budovy, on sice tady tu vzáru jako to, ale nevadí, on ani už neprodukuje nic. Tak je dobrý, že mu to zničíme, když je stejně nepotřebuje. My ti tam uděláme místo, kamaráde, já na tebe myslím, vole, kudy chodím. Dobrý. Mě furt se jde, kde bere ten kamen, vole, on má asi ještě tady kamenolom, jo. Tak už vím, kde ho bere. To mě se jde, vole, kdyby neměl ten kamen, tak už je v prdeli. To už bych ho jenom takhle tady rozebral v klidu. A bylo by. Takhle, jídlo funguje, můžu dát i nějaký daně teoreticky. Zatím teda ty daně nemám úplně rozjetý jako do toho, ale dám třeba takhle minus 4 by mělo být úplně akorát, tak. Já nevím, jestli touhletou armádou jsme schopni něco pigovi udělat, kolik jich máme, 60? 81, tak to jsem čekal míň. Já si myslím, že jich teď navrbu, tak nevím, 200? Počkám si, až ona nás za 200, 150, tak. Počkám si, až ona nás zaútočí. Až mu tady ty muže vybiju a v tu chvíli vypálím a půjdu ho zničit. Myslím, že by to mohlo být fajn, jak to tady budu furt takhle otravovat. Trebušet, vole, ještě tohle. Ten, co tam nedostřelí, jo, tak vy tam dostřelíte oba, pak ještě zničím sípku znova. A myslím si, že to bude takhle fajn. Tak jo, Šani, hele, udělal jsem jich 207. Přemluvil jsem opata, aby zaútočil na piga. Takže ty vole, on má 10 000, vole, pošli mi něco, vole. Já si tady šetřím každou korunu, ale pán, vole, si tady jde ve velkých prachách, vole, dělá ovno. Tak pojď, útoč, dal jsem mu to rozkazem, nevím, jestli ho přijme.
Snad nepo, on ty katapulty postavil tady, vole, jak je tam povezeme přes tohle, vole, 2 roky. Tak jo. Ale nebudu vybírat daně, já to jídlo nezvládám, vole, s tímhletím. Já bych potřeba víc to, ale musel bych mu něco zbourat a... O mě zase se taky nechce, mu to, ať když produkuje docela jednotky a to, tak... Mu to nechci úplně, ty vole, bacha, nezalítneme do těch falcátů, toho jsem si já nevšiml. Dobrý, že akorát zautočil, to jsem ani neplánoval, ale říkal jsem to ze začátku, že to tak chci. A teď jsem o tom vůbec nevěděl, že bude útočit. Ale hezky, vole, ty vyřídíme, pojď, pojď, pojď. Hezky, pěkně, vůbec nic neskusil na nás. Je bude docela těžká i ta obrana, nebo útok pro nás, pro ní obrana, ale on má docela dost peněz. Já si myslím, že on 10 litrů má taky, ne? Nebo 5 litrů, 6, tak nějak, když jsem na něho koukal naposledy. 9, no, tak 10 měl, právě, mluvil jsem pravdu, výjimečně. Takže bych jako lhal, já lžu jenom, když je to jako nezbytně nutný, jo. Takže jako, vole, má peněz dost, vole, on tam udělá těch kuší, vole, hodně, jako. Doufám, že ho dáme, bylo by to docela, vole, si jako myslím fajn. Nevím, kolik bych musel mít vojáku, aby jsme ho nedali, vole, 300, no. No a teď zatím šutí jenom hrozně málo koní, vole, já potřeba by už přijeli tyhle sty. No, toho jsem nechtěl zaměřit, to bylo mil. Oši, potřeba byste se sem jako už dostali, abyste začali pálit, vole, plnou silou. To je to hezký, vole, že takhle jako šutíte, ale... A takhle trošku couvnu, aby do nás nešutila tato věž, tady vidím nějaký šutry, vole, ze spoda, hezky. On jde tudy, jo, jsi vychcanej. No, tady ty palcátníci už mě tolik neštvou úplně, těch zase není tolik. Dobrý, ale tahle ta věž je ale vyčištěná, střed je napůl taky tak nějak vyčištěný. Teď ještě tuhle bránu, tady vidím nějaký kněze, což ty úplně jako to nezvrátí průběh té bitvy tady, ale stále mu drtí nějaký civilisty. Odkud do mě jdou, aha, ještě od vazíra rovnou lupají zápalní šípy tady, aha, já jsem si říkal, volí, on zápalní šípy nedělá. Tak to jo. Tak to jo, a tyhle ty tam, hele, tak my je odsaď i zraníme, tak já mu tuhle tu věž rovnou tady vylupu. Tak, super. Tady teoreticky, kdyby vyběhli palcátníci takhle rovnou, tak je to docela dost nepříjemný. Což se právě teď stalo. Tady to brání i ten. I vazír trošku. Dobrý, ty už pobijem. Nemají šanci proti tolik lučišníkům. Pecka. A jdu udělat nějaký nájemáky, snad mi je tam teď nevytlučou, vole. Tak jídlo nám docela, no, my teď problém trošku ze pšenicí, ale funguje to tak nějak, nebudeme do toho zasahovat. Já snížil jsem to, snížil, jo. Dobrý. Tady zatím moc nepřátel, to je v cajku. Tohle o ty se snad postaráme. Jde docela hle s dostima, knězama, což se mi líbí. By tam dokonce i nějaký ty fakt, bacha. Ty vole, teď co, já jsem sem nechtěla potřeba jednička takhle, vole. A dobrý, my jsme je vyřídili i tak. S malýma ztrátama. Já jsem tam dal omylem, ať mi tam asi chodí lučišníci. No určitě, protože jedničku jsem ťuk, vole, takže takhle. Tak, teď si označím nájemáky, který tu mám, 62, dám si je na dvojku. A jděte tam. Oni možná, no, asi tyhle asi nezabiju, ale nevím, je to možný. Těžko říct, ale piga máme, myslím si, že toho nejvotravnějšího máme. Jak říkám, Nizar ten se na nic nezmůže, tady ten si staví nějaký nový ty produční budovy, ty jsem mu zmazal skoro všechny. Že jako toho se nebojím. Tak ale probíjí se dovnitř, nevím, vole, jestli je daj, nevím, jestli ho daj nebo ne, kolik může být, tak 10, 15. No, ale bude zde i sem, vole, to je frája. Jako jakmile bude rozsekaný ten pik, tak máme úplně superovou cestu k tomu vazírovi. To mi přijde fajn. Za chvilku jsou tu rájemáci, tady ještě probíhá boj velký. Kdyby jsi všechny poslal sem, tak ho možná i zabiješ, kamaráde. On už je na žlutých, hele, pěkně.
Teď naverboval docela dost kuší. A už má jenom liter, to už tady jako ustřílim, i když nechci. I když nebudu chtít, tak to tady ustřílim. Protože on udělal jenom kuše, dole se mu nějaký naschromáždili a... Ale už nemá tolik peněz, ono ho to bude stát teď spousta sil. Takže teď takhle. A už budeme na maximu skoro. Je zvláštní, nehrajou mi tady vůbec tu písničku, vole to tu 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 tu. Vole, já nevím, to se mi vždycky líbila, vole, oni mi tady nehrajou, hajzlové. Už hrozně dlouhou dobu mi nezahráli, vole. Jsem si na to teď jako tak vzpomněl. A tam teoreticky můžu zajet s těma koněma, jo, do té báze. Tím pádem bych mu zrušil lidi, tím pádem by nedělal kuše, ale... Už na to kašlu, kolik jich mám, no. Už jsem na maximu. Nebo nemám peníze. Tak. Těch tam takhle 10 pošlem. Ve, oni by ho ustříleli i, ale. Mě normálně dokonce i ustří, to se mi snad tyve nikdy nestalo, že bych mu bral hápka takhle rychle. A už to asi nestihnou, protože už jsou tady nájemáci. A ty se o něho postarají, no. Ale tyve hezky to do něho šijou, protože... To jako ustřílet zrovna lorda je hodně těžký, vole, a on skoro dole. Tak. Ty taky střílejte, chlapci. Tyhle ty arabáče tady musíme vyndat. Tak, tady nějaký kluci do nich rovnou jdou, vole, zdrželi je, hezky. Tak, pig je dole. Teď nás pochválí opat, vole. Máme zase 192, dám si je všechny do skupiny a jdem. Tohle bychom rovnou ještě teď měli zbouchnout taky. To si myslím, že by nemusel být problém, protože ten nemá peníze, takže ten neudělá lučišníky. Bacha na dehet, uvědomu si to, že je tady. Teď možná přijde zápalnej. Tak nic. Čekal jsem ho. Jinak děkuju, minule jste mi psali, jak jsem se ptal, co udělat, abych měl ten maximální vlastně na ty daně. Tak je to na strach udělan, tak jako v mulťáku se to hodí, tady to asi dělat úplně nebudu, tady budu dobročinej lord. A jak potřeba zajet i sem, před tu bránu, vole, akorát se bojím, že mi to tady zapálí, tady, vole, je ještě kotlíkář, vole. Zkusím ho vybejtit. Pojď házej, ty ve dobrý, zabili ho, nice, hezky pěkně. A tahle ta balista, vole, je tam jako kde? Na hradbách, OK, vole, jak to je vychcan. Teď nevím, jak jsem byl, takhle. Dobrý, ta už tam není. Loupnu si asi sem. A jsem borci ještě pár šípů pošlou. Tak hoši, jdete do akce. Tentokrát vazír. Jo, dobrý, ale hrajeme, vole, 50 minut ani ne. To mi přijde docela fajn. Ještě míň? No jo, vole, jak to je pohoda. Chytne to tady, chytne. Dobrý, děkuji, že mi to ukázali. Teď se tam kluci zařvou, ale já bych potřeba vyčistit ten hořejšek, vole. Hoho, neuměl jsem teď mluvit, ale ten hořejšek, aby tam nebyly ty paliči. Teď tam asi už nejsou. Teď už tam asi nejsou paliči. Snad je teď nějakých moc nenaverbuje, když tam bude jeden, tak to ještě zvládnem. Větší počty už jsou potom problém, ale tyva je tu dobrý, hezky. Skyděte moje vražedný komando, vole. Příští misi už uděláme nějakou to, já ještě teď jak moc nechci mluvit, tak chci mít ty misi rychle za sebou. Tahle mi ještě přišla těžká, takže jedu prostě klasiku. Příští misi už vymyslím nějaký oblejací prostředky, templáře. A trošku si s ním pohrajem, tak hezky. My už to tady normálně smažem všechno, vole. Tohle už pro nás není problém, jako. Tady to projedem, vole, a tohle to jsou jednoduchý lučišníci, on už nemá hlavně nějaký peníze, takže... Takže to tady prostě projedu, na všechny polupu.
Za mnou jdou rovnou ty nájemáci, ty ho rovnou šlehnou. Luka, tohle byla pohoda docela. Tak já si ale pamatuju, že s touhletou misí jsem se sral hrozně dlouho, tu jsem hrál taky hodněkrát. Vím, že ten si ji pak dával i jako challenge různě nějak, že jsem něco zkoušel a vím, že mě nikdy nešla. Tak jsem rád, že jsem skrz ní dneska prošel docela rychle. Tak pojďte. A Nizárek sám, vole, celou dobu tady. Nizárek vůbec nic neudělal, ale jak říkám, kdybychom jako ustoupili a bojovali proti těm čtyřem, kdybychom jim tady nedělali ty ztráty, kdyby tady nebyla ta věž, tady jsem to třeba zazdíl a měl eko jenom tady a to, tak kdyby na nás chodili i ty nájemáci, tak by to mohl být docela problém, jako si myslím. Ale teď jako, ale když jsme to takhle perfektně zvládli, tak měli docela hezkou pozici, no, takhle na té skále, vole. Měli fajn pozici, ale k ničemu jim to nebylo. Ale paráda. Si myslím, že no, dost vojáků jsem zabil, já si myslím, že 2 litry klidně jo, protože ty učišníci tady šutili dost dlouho. Tak jenom, aha, 1163, tak to nic moc, 194 zabito, 32 tisíc. 1300 jídla, 3200 kamene, nějaký železo. Všechny jsme zabili my a paráda. Tak jo, a já vám moc děkuju, že jste dnešní video dokoukali, až sem, doufám, že se vám líbilo, uvidíme se zase příště, tady zatím, čau.